Tak, OK. Tak máme dodělané tři pumpy. Používat budeme jenom dvě, protože každá pumpa má svůj odběr a musíme ji napájet. A budeme ji napájet rovnou z té elektrárny, takže tu energii, kterou my tam sezbíráme, tak rovnou odešleme sem do té pumpy a ta nám vysaje tu vodu a zase nám to přenese zpátky. Takže to bude jako koloběh krásný. A pro přenášení energie od elektrárny do pumpy budeme potřebovat ještě ty golden conductive pipe. Tak, a ty si uděláte tak, že vezmete normální golden pipe a na to dáte redstone. A já jich budu potřebovat 6 pro výstup a 3 na vstupy těch jednotlivých pump. Tak. Máš pro 9. No, mám jich 9. Jo, teď to tam musím nějak přidat, jenomže a to tady. Tak, takhle. To udělám trošku ošemetně. Jo, jasně, ty mi dobrý nápad. Tak, takhle to dáte nad to. A navrch připojíte ty power teleport pipe, ale ještě se to dá udělat tak, že si ty pipy spojíte. Cleanse. Jsem si jich udělal málo, já to věděl. Udělám si jich všech 15, kašlu na to. Když si to takhle po dvou spojíte, a tím si vlastně můžete potom můžete přidělovat jednotlivý energetický frekvence. Takže sem nahoru dáme jakoby anténku, šup, a na tu anténku dáme frekvenci 50. Takže když se nám tady z těch combustion engineů bude generovat energie, tak bude odesílána na frekvenci 50 do všech přijímačů s frekvencí 50, takže to je taky dobrý si někam napsat. Sem si dáme přijímač, dáme si ho 51 a sem si dáme přijímač 52. Tak, a teď tady ještě nemáme tu vodu. Ono to chviličku poběží bez té vody, ono se začne přehřívat až díl, takže by se nám měla teoreticky stihnout ta voda načerpat. Takže jdeme zpátky k pumpám a samotné pumpy musíme nějak napájet, takže jim přiděláme takhle zezadu ty přijímače, protože mezi tou teleportační trubkou a samotným přístrojem musí jedna trubka být. A my používáme tu gold, která má největší účinnost. A nastavíme to na frekvenci 50. 50 bude frekvence pro pumpu. Frekvence 50. A musíme přepnout receive na true, aby jsme přijímali tu energii z generátoru. Tak, to by bylo. Tamhle to ještě zapojovat nebudu, protože ono nám to, každá ta pumpa nám zvýší odběr a my si nemůžeme dovolit mít takový odběr hned na začátek. Takže tu nechávám v luftu, až ji budeme potřebovat, tak si ji připojím. OK, tak to by bylo. Máme palivo, máme chlazení vyřešený. Nemáme chlazení vyřešený, protože ta voda, která nám odtamtaď vytejká a teleportuje se, tak nemá kam. Takže ještě musíme přidělat ty teleportační trubky na tuhle. A já to dělám vždycky takhle mezi, aby měly všechny engine rovnoměrný přísun. Jo, můžete si sami najít tu vzdálenost, ale já preferuju to mít třeba každý svojí, to je jedno, jo, ale já mě to vyšlo takhle, tak to mám takhle. Příjem vody jsem dal na 10, takže dáme receive true a frekvenci 10, to samý tady a tady. OK, tak to máme nastavený a teď potřebujeme ještě nějak ty enginy spustit. A to se dělá tak, že máme jediný volný prostor a to už je ze spoda, takže se pod ně odkopem. Krásně si pod něma vykopete malinký příkopíček. Tak. No, vidíš, to je spolupráce. A musíme pod ně navést redstone signál. A nejlepší by bylo používat mod, který tady k tomu máme, a ten je zvaný Red Power. A ten jsme nějak ještě moc neprobírali, takže já si ty věci udělám a až příště vám na to uděláme tutoriál, protože já
nechci zdržovat tenhle ten seriál o Buildcraftu, takže se chviličku uvidíme a já to udělám a v příštím díle si to vysvětlíme. Tak, OK, už mám hotový ten drát, co potřebuji, a ze spoda si ho navedeme na jednotlivý engine. A to dělám takhle. Tak, u každého engineu to vidíte ještě takhle jako na stěnu. Šup, a zase. Trc. A poslední, doufám. Ne, šestých je. Šest, jo. Tak, ještě poslední. Šup. Tak a teď si to vyvedeme ven. A povrch zemský. Bychom to mohli spustit. OK, to máme. A teď si sem k tomu dáme lever. Já žádný nemám, tak asi pro něj dojdu. Zpátky s leverem. Připojíme a pustíme. Já se bojím normálně, abych to nerozbil. Takže už bych to rozbil. A brzo. No to bych to rozbil. No tak, už nemakáte. Jo, OK, už jsem na to přišel. Z těch engineů se musí ta energie odsávat a odsáváme jí wooden conductive pipe. Ta se dělá stejně jako ta goldová, akorát používáte dřevo, no. Takže musíme vyměnit za wooden. Jo, vidíte, že už nám engine fungujou. Šup. A jestli vidíte tu modrou čárku uprostřed, tak to je naše energie. Tyhle ty frekvence nemají zatím žádný odběr, proto tam ta čárka není. Tahle čárka tam je, protože už máme odběr. A jak vidíte, já zahučil do díry. Jak vidíte, tak už nám i tady teče voda. A engine se krásně plní. Tak OK, teď když nám všechno funguje, i přes ty malinký trable s těma wooden conductive pipama, co jsem měl na začátku, tak budeme potřebovat udělat tamhle to mnohem elegantnější, než to je doteď. A mohli bychom se na to vrhnout úplně teďkonc, tím, že ty steam enginey nahradíme nějakýma normálníma. A tím, že tam dáme teleportační trubky. Tím, že tam dáme ty teleportační trubky. Jsme tady dělali nějaký pokusy už. Teď já to tady ubourám a až to bude připravený pro tvorbu, tak se sem zase vrátím. Tak a teď vám ukážu malinký kouzlo. Trc, a je to. Tak, to bylo moje kouzlíčko. A ukážeme stavět ve zlomkách sekundy. Co se tady stalo, je, že jsem tadyhle tu pumpu nahradil teleportační trubkou. My si můžeme teďko vodu sem teleportovat. Mám to na frekvenci 10 a receive dáme true. Takže nám voda už přitejká sama, nemusíme to tady mít zbytečně veliký. Tak, teď musíme nějak zásobit energií ty jednotlivý stroje, to si uděláme tady zezadu, nějak elegantně. To nemusíš ani asi. Od jednotlivých strojů si dáme takhle tu golden conductive pipe, tady to můžeme propojit, tady to nevadí. A víte, proč se to tady dáš? A teď sem potřebujeme tu teleport pipu a dáme si to na frekvenci na našich 51, kterou ještě nemáme využitou. 51. A can receive dáme na true. Tak vidíte, už nám tady je ta energie. A my se můžeme podívat krásně, jak to teďko frčí 10 000krát rychleji. No, zase tak žavý to taky není, ale Ne, jenom 9987. Prostě to jde rychlejc. Tak. To nám funguje. Tohle taky machá rychle. Jo, s každou trubkou, kterou na to připojíte, jak se vám to logicky dělí, jo, takže nemáte plný výkon, ale do každý dáváte poloviční výkon toho combustion engineu. A není problém si tam přidat další ty power teleport trubky, aby vám to tak fungovalo. Tak, teďko ještě poslední stupeň automatizace pro tadyhle tu věc je, aby se nám do těch fermentrů sami doplňovaly saplingy.
A po případě pak i ten fertilizer, ale ten není zas tak potřeba, ten dodáte jednou za měsíc a je to v cajku. Takže budeme potřebovat i item teleport pipe a pak budeme potřebovat nějaký regulérní transport pipe, který teď momentálně u sebe nemám. Tak, a mám je. Divný kotlíčko. Tak, a teď si je přidám k těm... Dammit, musím takhle. Ono je to taky blbý, když se na to máčkně pravím, tak se vám to jakoby naselektuje. A dáte sem tu item teleport pipe. A na ní dáme frekvenci. Na ní dáme frekvenci. Třeba 20, ta bude pro příchozí semínka, takže si to budu prostě pamatovat jako frekvence 20. A jelikož ji nebudu používat tak často, tak si můžu tam namačkat třeba 25, jo, ať je to takový lepší. A receive na true. A teď musíme ještě udělat, aby z té naší stromové farmy, která nějak teďko pokulhává, protože nemá humus, aby nám ty semínka se teleportovaly do těch jednotlivých fermentrů. Takže... To by bylo docela dost dřeva. Máme dost dřeva. Mm. No jo, jde to. Takže tadyhle ta trubka z logru, která nám přenáší semínka zpátky sem, tak na ní napojíme ještě jednu odbočku a na tu odbočku dáme naši teleportační trubku a tý nastavíme frekvenci těch 25. A teď, když pojede nějaký sapling, a já tady hodím, oni by se měli sebrat tím, jo, neseberou, protože jsme odstranili napájení manuální, protože my si sem dáme to teleportační, takže já to dopovím hned, jak nám to bude fungovat. Máme nějakou díru, ne? Nějaká se tam objevila, ne? Což to je jedno. Tak, když to zaděláš, tak já tam vlítnu. Šup, šup. Tak a připojíte si ty stroje zase na tu Golden Conductive Pipe a sem si dáte tu teleportační a nastavíte ji na frekvenci, kterou ještě nemáme použitou, nebo můžete i na použitou a zase se vám to bude dělit. A to je 52, příjem potvrdíme na true a už vidíte, že nám tady jdou paprsky krásně do toho. Tak, to zaděláme, je to krásně elegantní, vůbec to není vidět, au. Promiň. Tak, a teď když už to zahodím, tak už by se to mělo sbírat logrem, jo, už to tam krásně jde. Jo, humus už se tady doplňuje. Tak jo, vidíte, jak to... Jak to jsem ani neskoušel, pojď mi saplink. Já nemůžu tě ho tady hodit, on zmizí, než k tobě doletí. A jedete do té trubky a to je to teleportováno, rychle, rychle, jak to vidíme. Tamhle krása, výborně. Tady se nám to rozděluje, nevím jestli pravidelně, ale pravidelně to asi nebude. A rozděluje se nám to do toho fermentru. Takže tím jsme si to trošku víc automatizovali, máme vlastní zdroj energie, máme automatickou farmu a tadyhle ten biogenerátor se nám bude automaticky furt doplňovat. Všechno automaticky, já jsem z toho úplně paf. A kdybyste si to chtěli udělat elegantněji, tak si dávejte třeba ty teleportační trubky jako sem dolů nebo ze zhora, bude to vypadat jako antenky, bude to hezčí. Prostě vy si s tím vyhrajete, já jsem to udělal jen tak pro já nevím, jak to říct česky, pro výukové účely, tak. Jo, takže a až najdem ropu, tak vám ukážem, jak udělat z ropy taky palivo, taky benzín. Tak výborně, já myslím, že jsme asi pokryli všechno, co jsme v tomhle díle, on to bude asi spíš dvojdíl, pokryli a už nám nezbývá, než se s váma rozloučit. Tak my vám děkujeme za pozornost, jestli jste to s námi vydrželi až sem, tak jste naši věrní posluchači a my vám děkujeme koukači za vaši přízeň. Co jsi chtěl říct? Koukači. Takže, nestrkej mě. Takže to by bylo pro dnešní díl vše. Doufám, že jste si z toho něco odnesli, že vás to něco naučilo a že vás to k něčemu inspirovalo, což je naším cílem. Zanechte nějaký znaky vašeho obdivu na YouTube, však to znáte, já to nebudu tady furt opakovat jak maník. A to je asi ode mě všechno. Mějte se. Uvidíme se u dalšího dílu. Čau. Ahoj.